Vítáme vás na Downmallu 2025 v OC Arkády Pankrác. Máme za sebou 2 kola v závodech v rychlosti a 2 kola ve slopestylu. Atmosféra je tu neuvěřitelná, no a teďko nás čeká velkolepé finále. Tak se na to pojďme podívat. Já už předávám slovo na komentátorské stanoviště. Dobré odpoledne. Pražské arkády po 7 letech ožily závodem, který opravdu nemá obdoby. Downmall, neboli sjezd obchodním centrem, kdy jezdci pro někoho spíš v dobrém blázni na horských kolech prosviští během pár desítek sekund z nejvyššího patra až do přízemí. A to úzkými koridory, po eskalátorech, přes skoky, se skoky a před tisícovkami nadšených diváků. Ostatně tady si můžete prohlédnout, kudy pojedou závodníci, ta desítka nejlepších v tom rychlostním závodě a kde nám potom své umění předvede také desítka těch nejlepších, řekněme, akrobatů na kolech ve slopestylu. No a tohle všechno okomentuje také Jakub Buba Ouvín, rozhodně legenda v českém bajkovém prostředí. Kubo, hezké odpoledne. Ahoj Filipe, je mojí ctí, že tady společně po 7 letech sedíme a samozřejmě společně to tady okomentujeme. Děkuju za přivítání a zdravíme taky diváky, kteří věřím, že si po 6leté přestávce, protože naposledy jsme se viděli, nebo mohli diváci vidět Downmall před 6 lety v Budapešti, ten dnešní den užijí, protože je tady spousta novinek a i přesto, že ta přestávka byla poměrně dlouhá, tak pořadatelé zapracovali na tom, aby jsme v podstatě viděli tento event, tuto akci v progresu. My už jsme to zaznamenali během těch, řekněme, kvalifikačních kol, toho rychlostního závodu, sjezdu a také 2 kola už mají za sebou, jak bylo řečeno, závodníci ve slopestylu. No a nás čeká velké finále. Tady už jsme v cíli, tohle bude už ta poslední fáze, kdy budou muset absolvovat ještě jeden velký skok sjezdaři a potom už přijde cíl. No a ten nejrychlejší zvítězí. Tady máme postupující do finále. Všechno tedy odstartuje. Je to tak, Michal vidíme. Prokop, i když tady máme Michala Prokopa jako 3., ale závodníci by měli jet pravděpodobně srovnání podle výsledku toho 2. kola. Nechme se překvapit, jak to nakonec bude. Připraveni jsme na všechno a můžeme se těšit na výkony legend, ale i dravých mladíků. A to doslova. Jména jako Prokop, Slavík, Fischbach a tak dál, to jsou opravdu žijící, chodící nebo respektive jezdící legendy. A těch speciálit tady v dnešní den bude celá řada. Jak vlastně ta soupiska ve finále jezdců, ať už toho race závodu anebo slopestylu, a my jdeme na první dnešní finálový start. Michal Prokop, 43letá legenda, mistr světa, mistr Evropy ve fourcrossu, také účastník olympijských her v roce 2008 v Pekingu v bicrossu, teď tedy na trati, kterou vlastně jenom jediný závodník zvládl pod 50 sekund, tak uvidíme, co Michal Prokop ve finále. Michal Prokop určitě do výsledků může velmi mohutně promluvit, protože jeho bicrossová a fourcrossová kariéra byla velmi úspěšná, jak už si tady vlastně vzpomínal. A je to jeden z jezdců, který vsadil na pevné kolo. Vidíme, že jede na hardtailu, ne na full suspension pruženém kole, jak je v dnešních dobách na fourcrossu a jiných závodech zvykem. A tohle by právě Frkimu, jak je znám tady vlastně v té subkultuře gravity bajkové znám, mohlo zahrát do karet. Michal Prokop je v tuto chvíli v cíli. A je to lepší čas než v tom 2. kvalifikačním kole. Ne o moc, ale rozhodně se tedy zlepšil a nastavil laťku pro ostatní jezdce. Tenhle opravdu legendární rider, který to zvládl samozřejmě hlavně bez pádu. Ono to vypadá takhle v podání těch nejlepších poměrně jednoduché, ale v té velké rychlosti, v úzkém koridoru, při snaze dostat se do co největšího speedu, to opravdu klobouk dolů. Je to tak a je potřeba říci divákům, že i přesto, že ty skoky a eskalátory vypadají úctyhodně, tak ale rozhodovat bude primárně to, kdo z jezdců se tady v těch úzkých koridorech dokáže dobře srovnat, kdo dokáže udržet tu adhezi těch kol, těch slivkových plášťů a kdo dokáže vlastně spurtovat od toho začátku do toho finále.
Teď už tedy Hannes Slavík, 36letý Rakušan, medailista z mistrovství světa ve fourcrossu, který jezdí i sjezd a také BMX. Tedy před chvílí jsme viděli jednu z českých legend, teď ta rakouská, kterou ale čeští příznivci také dobře znají. Je to tak, Hannese Slavíka mohou čeští diváci a fanoušci Gravity extrémní cyklistiky potkávat například na JBC Fourcross Revelations, který tady zmiňuji jako velký závod světové série fourcrossové, hlavně proto, že jeho pořadatelem je Tomáš Slavík, tedy jmenovec, a je to opravdu obrovský závod a lidé, kteří vlastně jim dokáží projít a dokáží se umístit v té top 5, jsou tady dneska na dnešní soupisce a budou tady míchat kartami v rámci výsledků. Tohle nebude stačit na Michala Prokopa. Hannes Slavík to zvládl o něco pomaleji, než tedy té předchozí jízdě, takže se zařazuje na průběžné 2. místo po 2 odjetých jízdách. Takže je evidentní, že Michalovi Prokopovi se ta jeho poslední dnešní jízda, celkově 3. rozhodně povedla. A pro ostatní je to hozená rukavice, kterou Hannes Slavík nezvedl. Pojďme se podívat na tu replay. Ve zpomalených záběrech vidíte, že i přesto, že Hannes se snažil šlapat, kde to šlo, za užití vlastně těch nášlapných SPD pedálů, většina jezdců asi bude volit právě tyto speciální boty a nášlapné pedály, aby se ten kontakt udržel v rámci toho sprintu na co největší úrovni. Takže průběžně Prokop na 1., Slavík na 2., ale v rukávu máme dalších 8 jezdců, kteří to nebudou chtít svým souputníkům nechat zadarmo, jak se říká. Tady už je mezi medúzami Adam Maxa, 20letý český profesionál v disciplíně enduro na horských kolech, také alpský lyžař. Sami vidíte, že se startuje v opravdu unikátním prostředí světa medúz, který můžete navštívit tady na střeše obchodního centra Arkády v Praze. Ten start mezi žahavci bych se nebal označit jako doslova šikanu, protože toho místa je tam pro široká řídítka riderů opravdu málo. A Adam Maxa vypadá aktuálně velice rychlý. Plynulá jízda, která není zbytečně agresivní a vlastně proto tady ani ten prostor není. Já myslím, že opravdu bude rozhodovat ta plynulost, protože jakmile... Bohužel té snahy tam bylo teď moc a silnavost trošku zradila. A jsme u toho, co jsem říkal, opravdu bude se rozhodovat mezi těmi, kteří dokáží tady tu místní trať nacítit a tu adhezi tam udržet. Není to jednoduché, v takovém prostředí se nezávodí, jak už jsme s Kubou Ovínem zmiňovali. Do obchodního centra Arkády Praha se vrátil Downmall po 7 letech. Jezdilo se tady pravidelně, ale potom samozřejmě způsobené i covidem se tahle disciplína trochu vytratila ze světa. Tak uvidíme, jestli tohle bude jen návrat pro jednu příležitost, anebo se tady zrodí třeba tradice pro další roky. Každopádně Adam Maxa nakonec nebude na tohle klání vzpomínat asi nejlépe. Vypadalo to velmi dobře, ale tady přišlo drobné zaváhání a konec nadějí. Je to tak, tady už nemělo cenu zkoušet něco napravit. V tom je tato krátká výbušná sprintovací trať velmi neúprosná. A já ještě navážu na to, co ty si tady zmiňoval. Přestávka byla opravdu dlouhá a já se tady imaginárně klaním pořadatelům Downmallu, protože mountain bike nebo celkově cyklistika zažívá opravdu teď turbulentní a těžké časy a to, že se pořadatelům podařilo takhle velký event sem na Arkády zpátky přinést, to je opravdu husarský kousek. Toto už je Vojtěch Bláha, český známý enduro jezdec, který se na světových pohárech často snaží o velmi zásadní pro Českou republiku výsledky. A já myslím, že tu startovku máme, Filipe, velmi hezky namíchanou. Jsou tady jezdci s BMXovou minulostí, s fourcrossovou minulostí nebo současností, jsou tady endurosci, jsou tady sjezdaři. Opravdu vlastně to nejlepší, co česká a evropská špička a aktuálně v těchto disciplínách Gravity může nabídnout.
Přesně tak, je to také rakouské zastoupení, dokonce dvojnásobné ve finále. Je tady Švýcar, viděli jsme tady Švéda, Poláka. Takže kdo mohl, určitě rád dorazil. Vojta Bláha je rozhodně zkušený jezdec. Není to dávno žádný junior, ale určitě ty lepší výsledky má teprve ještě před sebou. No ale tady mu to úplně nesedlo, ta finálová jízda. Zařadil se na 3. pozici. Čas 53 sekund a 5 setin k tomu. No, Michal Prokop si dokázal, no, jak od takového matadora můžeme čekat, schovat to nejlepší nakonec. A zatím se po 4 odjetých jízdách drží ve vedení. Pokud se nepletu, tak Vojtěch Bláha vlastně má co dočinění s takovýmhle typem tratě opravdu poprvé. A ono samozřejmě počítají se ty zkušenosti, pokud už si někdy měl možnost jako jezdec tady jezdit, tak jednak dokážeš odhadnout, jaké kolo zvolit, průměry kol a samozřejmě i to obutí, jak nastavit tlumiče a je to taková jedna velká alchymie. Zkušenosti se hodí, třeba Tomáš Slavík, ten tady dokázal v minulosti zvítězit, největší favorit, který se jako jediný dostal v dosavadním průběhu závodu v těch prvních 2 kvalifikačních kolech pod 50 sekund a dost výrazně porazil všechny ostatní, takže to je favorit, který samozřejmě přijde na řadu až nakonec. Teď se ale s tou tratí mezi plůtky po eskalátorech a mezi tisícovkami diváků ukáže Jakub Říha. Kuba Říha je juniorský mistr světa ve fourcrossu. Je to známý český jezdec, který jakmile se objeví na závodech, tak jeho soupeřům je jasné, že se budou muset snažit a nejinak je tomu i tady v dnešní den na downmolu v arkádách. Kuba umí být hodně rychlý, protože jak je všeobecně známo, fourcross vychází z nějakých většinou bikrossových historických začátků a tyhle kluci umí být sakra výbušní, sakra rychlí. Jsou to v podstatě hotoví sprinteři. A viděli jsme náskok 67 setin na průběžně vedoucího Michala Prokopa. Takže Jakub Říha to má rozjeté parádně. Je to tak, poslední eskalátor a Kuba to vede sprintem na té finální rovince skok a je to, jak si předpovídal. Průběžné vedení pro Jakuba Říhu, který skončil tedy v té druhé kvalifikaci na 6. místě. Dokázal se zlepšit. Vlastně teď zajel druhý nejlepší čas dne. Lepší byl jenom Tomáš Slavík v tom druhém kole. Takže tady, no, klidně může být zaděláno na pódium. Uvidíme, jak moc se ti ostatní ještě dokážou zmáčknout a zlepšit. Je to tak a ty zatím, co si hledal výsledky, tak tady bylo vidět to gesto Jakubovo, kdy on kroutil rukama a hlavou. Takže evidentně tam cítil, že ještě možná by tam nějaký prostor pro zlepšení byl, někde se možná vloudila nějaká mikrochybka. Jenže ono je to těžké, Kubo, když tady mohli závodníci si párkrát tu trať projet během dneška, pak 2 kola, to samozřejmě přinese řadu poznatků, ale rozhodně nepoznali všechny ty záludnosti, dokonalosti tak, aby se jich mohli vyvarovat během jízdy. To říkáš velice správně a ne každý má možnost někde natrénovat, volí se různé náhražky tady toho neterénu, vlastně bych řekl, jako jsou podzemní parkoviště, jako v případě Tomáše Slavíka, dokonce motomuzeum v severních Čechách. Takže těch variant není moc, jak se tady na tento závod připravit, ale zároveň vždycky downmaly byly ty závody, které pomyslně otevíraly sezónu, nebo jezdci do ní vstupovali, anebo minimálně byli schopni si s ní zkrátit to dlouhé zimní očekávání tady ve střední Evropě. Toto už je Johannes Fischbach. 36letý Němec, profesionál, který se specializuje právě na sjezd a také na fourcross. V minulosti vítěz evropského poháru, má pódiová umístění v poháru světovém, takže špička. Fischi je rozhodně špička, opět čeští diváci možná měli tu možnost se s tímhle sjezdařem německým setkat na několika českých nebo závodů, dokonce evropské série tady u nás v Tuzemsku a Johannes do výsledků by rozhodně mohl a měl promluvit, i když tam byla malá chybka, tady ten první skok malinko přiletěl. Opravdu měl náskok na průběžné mezičase, tak na co to bude stačit v cíli? Na průběžné vedení a dokonce Johannes Fischbach překonává Tomáše Slavíka.
z té jeho druhé jízdy, protože český závodník dosáhl na čas 49 sekund 84 setiny. No a Johannes Fischbach, 36letý Němec, je ještě v tuhle chvíli o 12 setin rychlejší. Tak to je tedy pořádná výzva pro zbývající jezdce na startu. Když jsme viděli tu zmiňovanou chybu, možná kdyby tady opravdu zasedl ten skok o něco dřív a dokázal dopadnout dřív, tak ještě nějakou tu setinku to mohlo k dobru přidat. Průběžné pořadí tedy po 6 z 10 závodníků. Johannes Fischbach s sekundovým náskokem před Jakubem Říhou. Na 3. místě se drží Michal Prokop už s výraznějším odstupem. No a nás tedy čeká čtveřice nejlepších z toho druhého kvalifikačního kola. Potřeba říct divákům, že tady ta snaha jezdců je opravdu se ve vzduchu zbytečně dlouho nezdržovat, protože ve chvíli, kdy je ten airtime nebo hangtime, samozřejmě nabírají ty neúplně chtěné vteřiny ve vzduchu, takže tady opravdu čím nižší přelet přes danou překážku, tak tím lépe. Martin Brza tady měl startovat ještě, pokud se nemýlím, Jakub Pivnička, tak buď došlo k prohození startovního pořadí, anebo tedy Jakub Pivnička má nějaký problém, který ho do finále nepustí. O tom se přesvědčíme za chvilku. Nyní vidíme Martina Brzu, a.k.a. Martyho, a velká zásadní chyba, která Martina v podstatě teď už bude stát kompletní ten časový ranking. Tady už se nebude bojovat o vítězství a asi ani o postavení na pódiu. Škoda pro 24letého jezdce, pro kterého je velkým vzorem Tomáš Slavík. I proto se i on snaží prosadit na těch prestižních městských sjezdech v Jižní Americe, kde Tomáš Slavík exceluje. Je to tak a tady v podání mladého jezdce bylo vidět, že chtěl tak moc, že už ty první metry ve světě medúz ho bohužel vytrestali velmi zásadním způsobem a sami teď můžeme vidět, že Marty má rozhodně co říct a mohl tady do toho celkového pořadí velmi zásadním způsobem promluvit, ale to je v tuto chvíli pro tohohle jezdce z Prahy minulostí. Ale rozhodně stálo za to vydat ze sebe přece jenom maximum, užít si v podporu těch stovek a možná tisícovek diváků v obchodním centru Arkády Pankrác, protože tenhle závod se jede po dlouhé době, kdo ví, kdy se pojede znovu, takže v tomhle neobyčejném a unikátním prostředí, i když to na startu nevyšlo, hned té první zatáčce tam zradila silnavost českého závodníka, tak to, že to nakonec rozhodně tedy nevypustil, ukázal 100%, za to si zaslouží pochvalu, ale postavení na konci startovní listiny, nebo přesněji té výsledkové, to se hold s tím nedá nic dělat. Každopádně, stejně jako před ostatními riders, i před Martym je celá sezóna v proudu, takže sice jako otvírák si ho nevybral úplně nejšťastněji, ale jak už si tady zmiňoval, Martyho Brzu určitě uvidíme na nějakých městských sjezdech v Jižní Americe v této sezóně, takže tam mu můžete, pokud to bylo vaše želízko v ohni, držet palce. A my se přesouváme zpátky do světa medúz, které se dokázalo zapsat mimo jiné také do Guinnessovy knihy rekordů, a to svým speciálním kulovým akváriem. No a jak budou žahavci hodně podporovat své nové kolegy na těch mountainbicích, to těžko říct. Kuba Pivnička. Také do toho jde od začátku hodně agresivně, ale na rozdíl tedy od Martina Brzy to zvládl. Je to tak, vidíme první sprinty a jdeme tady na ten drop 2 na 2, který pro jezdce rozhodně není žádnou velkou překážkou, ale co už může být zásadnější, je právě natrefovat ty dva skoky za ním. Viděli jsme, že Kuba tady vlastně ten předělovací menší skok malinko přepálil, jak se říká, a to všechno jsou ty cenné setinky. Jakub Pivnička se specializuje na enduro, předloni je to celkový vítěz české enduro série v kategorii do 21 let, teď už má před sebou jen poslední eskalátory a závěrečný skok do cíle. No, dokonce ho dokázal přistát po zadním kole.
50-74 pro Jakuba Pivničku, taky kroutí hlavou, jestli vědom těch miniaturních chybek. Je to pro něj zlepšení oproti druhému kolu, ale nestačí to navíc než na průběžné 3. místo, s tím, že samozřejmě ví, že na startu zbývají ještě 2 nejlepší z toho druhého kola. Potřeba říci, že když sledujeme ty záběry na první drop a ten následující velký kicker, který má úctyhodné rozměry, ta výška vlastně tady toho odrazu, toho rádiusu je nějakých 2,5 metru a výška toho finálového je 3 metry. Tak to je jenom tak pro přiblížení toho, co tady jezdci musí zdolávat. 49 sekund 72 setin, to je čas, který nastavil Johannes Fischbach pro poslední 2 jezdce v finále. Downmall 2025 a těmi posledními 2 jsou Švýcar Noel Niederberger a Tomáš Slavík. Teď ale tedy 29letý profesionál ze země Helvétského kříže, který se prosazuje v disciplíně downhill, tedy sjezd. Je to několikanásobný národní šampion. Z roku 2017 také mistr světa v pump tracku, kterému není cizí ani motokrosová motorka. A teď se pokusí sesadit z průběžného vedoucího místa Johannese Fischbacha. Vidíme, že ta výbušnost je tam neskutečná. Už tady na těch prvních připravených miniskůčcích předvádí, že natrénováno tuto zimu opravdu je. A zmínil si motokrosovou motorku. Tyhle jezdci vždycky mají trošku výhodu, že jsou něco víc zvyklí na tu rychlost, která se právě na motorce trénuje velice skvěle. A Noel už velmi příjemně překvapil vlastně v tom druhém kole, kde atakoval ty nejrychlejší časy dnešního dne. A tady bude rozhodně útočit na Fischbacha, ale nepovede se mu to. O půl sekundu necelou, bez 1 setiny, Noel Niederberger zaostává za Johannesem Fischbachem. Takže zatím ty 2 nejvyšší příčky patří zahraničním jezdcům. No a bude to na Tomáši Slavíkovi, aby to vítězství dokázal vybojovat a aby zůstalo doma. Krásná a absolutní kontrola tady toho pevného kola, pevného hardtailu v podání Noela. A já myslím, že si tady opravdu můžeme zkontrolovat to, že kdo z jezdců dnes zvolil to hardtailové pevné kolo na menších průměrech kol, tak tady má tak trošku navrch. Johannes Fischbach, Noel Niederberger a Jakub Říha. To je průběžné pořadí Downmallu 2025 v pražských arkádách před startem posledního jezdce. A tím není nikdo jiný než legenda Tomáš Slavík, 37letý trojnásobný mistr světa ve fourcrossu, 3krát triumfoval v prestižním závodě Red Bull Valparaiso Cerro Abajo v Chile, naposledy v roce 2023. Je to jezdec známý po celém světě. Možná úplně nedoceňujeme to, čeho dokázal. No a teď se tedy on vypořádá s tratí v pražských arkádách. Tomáš rozhodně bude chtít tady potvrdit ta svá historická vítězství. Datel, jak mu komunita přezdívá, je na arkádách víc než doma a opravdu já si myslím, že je z první vidět, že ten styl rodáka z Brna je absolutně na jiné úrovni. No ale podívejte se, jen o setinu v tuhle chvíli zaostává za Johannesem Fischbachem, takže tohle bude souboj o centimetry, o setiny sekundy. Tomáš Slavík hodně chce. Podívejte se na to, co dokáže tenhle jezdec dát za momentum do té jízdy. Poslední skok a Tomáš Slavík je v cíli na prvním místě. Nejrychlejší čas, 49 sekund 25 setin a Tomáš Slavík opět ovládá Downmall v pražských arkádách, který se sem vrátil po 7 letech, ale šampion je Kubo stále stejný. Je to tak, já z toho mám neuvěřitelnou radost, protože Tomáš není jenom skvělý závodník, ale primárně je to opravdu skvělá osobnost, která se stává, jak se dneska říká, takovým tím role model pro ostatní závodníky. Je to vzor pro všechny mladé jezdce tady v České republice a to nejenom díky těm fyzickým výkonům, ale myslím si i tím celkovým charismatem, které se kolem tohohle jezdce schraňuje.
Tak se pojďme podívat na to nejlepší z toho, co nám Tomáš Slavík předvedl v tom druhém kole. Dokázal stlačit jako jediný čas pod 50 sekund, 49,84. Ale tady se ještě zlepšil o více než půl sekundu a zaslouženě tedy slaví vítězství. No a teď tedy rozhovor Petry Mácové se šampionem. Tomáši, gratulujeme, byla to neuvěřitelná jízda, jsi vítěz Downmallu 2025. Jaký jsou tvoje první pocity? Je to už 6 let, co jsem tady naposledy stál nahoře a musím říct, že za těch 6 let se ho cítí ještě líp než předtím. Je to úžasný, jak mě hnali lidi. Je to těžká tráť, bolely mě nohy, ale když jsem vlítl vlastně do obchodáku z Meduzária, tak jsem normálně dostal facku, tlakovou vlnu od diváků a díky za to, protože to je zážitek, za který se vyplatí tak dřít a makat. Věřil jsi si na vítězství? Já jsem věděl, že na to mám, ale jedeme už takovou hranu, že vlastně je to o tom, kdo udělá chybu a kdo neudělá. Já jsem viděl Johannese, že tu jízdu předtím se takticky šetřil, byl až 5. a šetřil se na finále. Já jsem věděl, že tam bude útočit a byl tam, samozřejmě je to raketa. Já jsem rád, že se mi jízda docela podařila a narval jsem to tam. Perfektní, ještě jednou gratulujeme. Díky moc. Ano, gratulujeme Tomáši Slavíkovi k dalšímu vítěznému závodu, který ve sbírce má pěknou řádku, ale jak se říká, vítězice nikdy neomrzí. Tak tedy Tomáš Slavík na nejvyšší příčce, na druhé pozici Johannes Fischbach, třetí Noel Niederberger, potom čeští závodníci Jakub Žíha, Jakub Pivnička, Michal Prokop 6. Hannes Slavík, tedy Rakušan, na místě 7. Vojtěch Bláha je 8. No a tu nejlepší desítku Downmallu 2025 uzavírají Martin Brza a Adam Maxa. Krásná práce v podání Tomáše Slavíka, který si tímhle určitě udělal velký apetit na další závody, protože nutno říci, že právě Datla se vůbec netýká pojem, kterému se říká off-season. On v podstatě nevypouští, protože tím, že jezdí ty sjezdy městské v Jižní Americe, tak já myslím, že za nějakých 14 dnů, 3 týdny maximálně ho čeká právě jeden z prvních větších závodů. Takže pěkně si tady založil na ten plamínek, který za chvíli rozdmíchá do celé sezóny. Fanoušci se dobře bavili a budou se bavit i dál. Tomáš Slavík už má své představení za sebou a mimo jiné si odnese jako cenu také 1000nový podíl právě v obchodním centru Arkády, který je aktuálně ohodnocen na 65 000 korun. Dá se očekávat, že v čase bude stoupat, takže když si ho chvíli nechá, možná za chvíli to bude Kubo víc. Já myslím, že to je moc pěkná investice, kterou mimochodem mohl tady vyhrát i jeden šťastný fanoušek, který se tady zaregistroval na místě na Arkáda. Takže držíme palce všem registrovaným a ještě jednou gratulujeme Tomáši Slavíkovi. A my se přesouváme na slopestyle, což je další prvotina, protože my jsme tady v rámci Arkády Downmall sice vždycky skákali, vždycky tu byl přítomný freestyle, primárně Big Air, ale poprvé uvidíme freestylové jezdce, kteří si užijí celou trať, stejně jako jejich rejsoví kolegové. Tady to nebude o rychlosti, tady to bude o efektu, o tricích, o tom, co je možné na kole dělat, co je možné provádět i hlavou dolů nebo při otočkách. No a jako první tedy na startu Willibald Vítek, 30letý jezdec, český a skvělý závodník, který ale chybuje. No ono mu to nevyšlo dnes úplně podle představ. První jízda ještě jakž tak, té druhé ale jenom 32 bodů ze 300 možných. Abychom, Kubo, jen doplnili ten systém, tak každý jezdec jede 3 jízdy, první 2 už mají za sebou, porota boduje, maximálně 300 bodů za jednu jízdu a počítají se 2 nejlepší výsledky. Vilda je jezdec, který rozhodně může do celkových výsledků promluvit. Repertoár jeho triků je neskutečně široký a samozřejmě akorát, když se jezdci nepovede něco rovnou na začátku, tak velmi... Tady pokus o mikrofront flip, což je velmi úctyhodné, protože viděli jste, že Vilda se pokusil salto vpřed předvést tady na tom miniaturním malém skoku. My jsme tady viděli salto vzad v těch prvních 2 kolech, ale front flip, ten front flip, ano.
tady na tom malém skoku, to si nechal Vilda opravdu na tadyto finálko, které se mu bohužel úplně nedaří dle jeho představ. On do toho samozřejmě sjel s tím, že bude riskovat, že se z toho snaží vytlouct asi co nejvíc, protože jinak by už šanci na posun nahoru neměl. Nevyšlo to. Takový je sport. Vidíte, že tady se opravdu šlape do posledních metrů předtím a tohle je cash roll. Dámy a pánové, imaginárně smekám klobouk, přestože tady byly dva pády, které sice nebyly evidentně nějak pro Vilibalda bolestivé, tak přesto všechno tady ještě explicitně to řeknu, zarvat cash roll, což je jeden z nejnáročnějších světových triků, které se objevují na těch velkých soutěžích. To klobouk dolů. Bohužel to všechno ale začalo tedy chybou na začátku, takže bodové ohodnocení nebude takové, jaké by mohlo být. Nedopadl tady ani tedy front flip. Tenhle závěr ale rozhodně stál za to. Vilibald Vítek se klaní, děkuje za podporu. Škoda. A své vystoupení má za sebou. Škoda. Kdyby Vilibald možná vsadil jako v těch prvních jízdách na úvozovkách velkých, na obyčejný backflip, tak vlastně ten celkový součet tady za tu finálovou jízdu mohl hodit daleko lepší bodové ohodnocení. Ale i ta 215 je jeho nejlepší výsledek během dneška. Uvidíme, jestli to bude stačit na posun. Tak ono je to nakonec trošku jinak. Ten poslední číselný údaj znamená tedy součet dvou nejlepších jízd Vilibalda Vítka. Tady už to máme potvrzené i v grafice. Takže je jasné, že Vilibald skončí na posledním 10. místě, protože Tomáš Zejda nepojede tohle finálové kolo. On už do dnešního závodu nastupoval nachlazený, nemocný, ale přece jenom si to tahle česká freestylová legenda nechtěla nechat ujít, tak se tady ukázala fanouškům, ale aby to Tomáš Zejda zvládl tu náročnou dlouhou trať po třetí, to už si prostě, jak se říká, nelajsnul, neriskuje to. Zdraví máme každý jenom jedno. Tak teď už na startu Teodor Kováč. Teodor Kováč, jezdec z Prahy, který se vlastně tady na tom slopestyle, dirt a park písečků pohybuje už také notnou řádku let. Využívá tady ty první překážky, tomu se říká jako takový lehký jibbing. Viděli jsme tady rychlý barspin. A co si připravil? Další barspin z dropu. 360 double barspin. Filipe dvakrát protočil řídítka kolem osy hlavového složení. Je to hodně rychlý, je to hodně rychlý. A teď se Teodor vydýchává na další skoky. Vidíte, že oproti svým kolegům z toho závodu race tady potřebují ty eskalátory, kluci opravdu jenom sjet a ty body, ty se sbírají na těchto skocích. Backflip. Škoda. Málo rychlosti, to trošku podcenil. Na těchto malých odrazech je opravdu důležité to doslova zarvat a přetáhnout to přes tu osu zadního kola a to se Teovi tady úplně ideálně nepovedlo. Ale stále je před ním ten finálový skok, ten finálový 3metrový rádius. Double backflip Teodor Kováč! Nebyl úplně čistě odjetý, ale snad z toho vyjde Teodor Kováč bez nějakého velkého šrámu. Bolelo to, to je evidentní, ale jde po svých, snad to vydýchá a bude v pohodě. No, dle výrazu v obličeji Teodorovi ten nepovedený dopad vůbec nechutnal, ale pojďme si na rovinu říct, že to momentum a ten švih u toho dvojitého backflipu na zvláště takhle velkém skoku, to už jsou slušná Gčka, to už je slušné přetížení. My už jsme tady, Kubo, v tom druhém kole viděli double backflip, který navíc byl čistě zvládnutý, takže je to tak. Víme, že dočkáme i v přímém přenosu. Víme, že to jde, víme, že je to proveditelné a i přesto, že ten skok, troufnu si říct, že není úplně nejideálnější právě tady na ty double variace. Ten hang time nebo ten air time by si tam jezdci zasloužili trošku větší, ale i tak se tady chtějí před publikem na arkádách předvést. Tomáš Zejda tedy nenastupuje
do finálové třetí jízdy a tak je tady španělský zástupce na Downmallu 2025 Hugo Canal, 23letý rodák z Barcelony, který určitě mohl i přes zimu trénovat v dobrých podmínkách, takže nejspíš dorazil do české metropole v dobré formě, i když tedy úplně mu to nevyšlo v těch prvních dvou jízdách, takže průběžně na 7. příčce a potřebuje se zlepšit. Dá se očekávat, že kdo má doslova za barákem legendární bike park La Poma, což právě tady u Hugo je, tak by mohl být rozježděn a mít natrénováno skrze celý rok. Vidíme tady první bar spiny na těch mikroskůčcích a jdeme na drop, který... Sice Hugo zvolil hezkou strategii, menší bar spin z toho dropu, což je super podle mě rozhodnutí, které připraví ty jezdce, respektive nerozhodí je na ten následující velký skok, kde se pokusil o backflip double tail whip, ale nedokázal uložit ty nohy zpátky na pedály, takže došlo k jemnému sklouznutí. No, jemnému, možná velmi razantnímu. Ale Hugo Canal je schopný pokračovat dál, což je jenom dobře. A ještě má šanci se ukázat. Asi si to teď všechno nechá na ten závěrečný velký skok. Viděli jsme, že ty kombinace triků umí Hugo krásně napojit a nebude se tady jednat asi o nějaké triky ze základní školy mountainbikerské. Tak Hugo, pojď! Superman Seat Grab. Superman Seat Grab je trik, který si troufnu říct, že nepřekvapí, ale ani neurazí. Hugo takový oldschoolový. Je takový oldschoolový, to si řekl pěkně. A Hugo věděl, že teď už mu asi o nic nejde, že tu finálovou jízdu nedokáže napojit tak, jak by si představoval, takže vsadil na jistotu. Máme za sebou tedy trojici jezdců slopestylu. Určitě už máte tedy představu o tom, co mohou ještě předvést ti nejlepší, kterým zatím závod vychází. Čekají nás ještě David Čekaj, polský zástupce, Švéd Alex Alanko. Přijde na řadu také Jarno Anert, Dorian Macher, Jakub Vencel a Jakub Hale, tedy na konci dva Češi, kteří jsou v průběžném vedení, ale Dorian Macher, jak sami vidíte, tak ve druhém kole předvedl zatím bodově nejlépe hodnocenou jízdu. Takže pokud by ji dokázal zopakovat, rozhodně by mohl zaútočit na zatím vedoucí dvojici Jakubů, Hejla a Vencla. Jak Venclovi, tak Hejlovi se to druhé kolo extrémně povedlo. Kuba Vencel je, troufnu si říct, mentálně velmi vyrovnaný a silný jezdec. Naopak u Kubovi Hejlovi víme, že umí se na takovýchhle akcích vystresovat. Tak já budu držet Kubovi palce, jednomu jak druhýmu, a budu věřit, že jim to tady dneska sedne a že jim to bude chutnat, protože pokud se tak stane, tak tyhle kluci vytáhnou opravdu velké triky. Teď je tady David Čekaj, 26letý Polák, který je hodně kreativní, rád sdílí své jízdy na sociálních sítích, že si buduje skupinu svých fanoušků, určitě jich pár podporuje i tohoto závodníka ze země našich severních sousedů, který máte šanci tedy se naposledy předvést. Tady si dává kombinace barspinů, lehký tabletop. Pokračujeme barspinem z dropu a navazuje 360 barspin do tabletopu, nebo možná spíš turndownu. Takže rozjeto má aktuálně krásně. Lehký nose manuál, jen tak, aby se neřeklo. Condor Air, sázka na jistotu, myslím si, že tady je to rozhodně bezpečnější volba v rámci možnosti napojení veškerých triků v celém slopestyleovém závodě. Další bar spin. A teď už jenom čekání na ten final countdown a volba padla. Volba padla na jednoduchý tail whip.
což je pro mě trošku překvapení. Myslím si, že by se tam rozhodně mohlo vejít více triků. Ale David Čekaj si rozhodně zaslouží potlesk fanoušků. Na pódium to asi stačit nebude. Průběžně 6. po 2 jízdách. Teď asi nezaujal natolik, aby dostal nějaký vysoký počet bodů. Bylo to ale naštěstí odjeté v jeho případě z velkého problému. Dostal se v pořádku a ve zdraví do cíle. I to je důležité nakonec. I to je důležité a evidentně tam byla snaha napojit na ten televip ještě další trik, ale odraz z toho velkého rádiusu se úplně nepovedl, takže už David zůstal u toho v uvozovkách jednoduchého televipu. 379 bodů celkově tedy pro Davida Čekaje v součtu jeho 2 nejlepších jízd. Dostal 192 bodů. Sami vidíte, že je to jeho nejlepší výsledek v dnešním programu. No a teď mu pomůže na lepší umístění už jen tedy případné zaváhání některého z těch 5 nejlepších. Na startu je připravený Alex Alanko, 29letý švédský jezdec, známý z mezinárodních soutěží, který se tady teď pokusí dostat mezi nejlepší. Alex nás velmi překvapil svými jízdami v tom prvním a v druhém kole. Velmi krásně tam ty triky napojoval a myslím si, že to byla v rámci ne předvedení toho nejhustšího a nejlepšího na finálním skoku, ale jako celková jízda jedna z těch hezčích podívaných. Takže pokud se to povede zopakovat, tak za mě by to mohl být adept na bednu, jak se říká. Tady letí tire grab. Pár bodíků přibylo na konto i za tohle. Určitě. 360, odvážný krok a Decade, dámy a pánové, jako jeden z mála jezdců, tady se vytasil s tímto trikem. Opravdu on není jednoduché po tom dropu, když se tam dělá nějaký trik, se rychle srovnat na ten zhruba metrový nájezd na další velký skok. Je to tak a opravdu tady jezdci, pokud se úplně netrefí mezi to vyčnívající zábradlí, které tady samozřejmě nešlo odstranit, protože ta trať se přizpůsobuje těm defaultním nastavením toho obchodního domu, tak tam, kdyby nedej bože někdo nechal pedál, tak by to nebyla úplně pěkná podívaná, ale Condor Air Úprava řídítek a Alex Alanko má před sebou poslední sjezd a skok. Alex zvolil hydraulický twister. 360 bar spin, přátelé. Tady to napojení těchto triků, na to se ještě podíváme, pěkně si ho vychutnáme v tom slow motionu, v tom zpomaleném záběru, až nám ho produkce poskytne. A tenhle součet bodů, ten se určitě Alexovi bude velmi líbit. V replay vidíme krásnou 360 a Decade, trik, kdy jezdec opustí to kolo a protočí se společně z řídítky kolem toho hlavového složení. Já osobně jsem v životě nepochopil, jak tohle právě v tom vzduchu může být proveditelné. Ale dá se. Předvedl nám to tedy Alex Alanko. No a 453 bodů, to je jasné vedení a velmi dobrý, tedy součet nakonec pro tohoto Švéda. Ostatní budou muset rozhodně také ještě předvést to nejlepší ze sebe, jestli se chtějí udržet před tímto jezdcem. Na startu zbývá poslední čtveřice. Tady vidíme, že Alex Alanko se s tou svou jízdou dostal, tedy průběžně na 4. místo. Lepší už nebude, to je jasné. Teď nás tedy čeká Jarno Ahnert, teprve 18letý německý jezdec, který má průběžně tedy 412 bodů. Trať se tady stavěla 3 noci,
protože přes den nákupní centrum samozřejmě normálně fungovalo, takže bylo možné pracovat pouze po jeho zavření od 10 večer do 8 do rána. Nakonec se to stihlo a výsledek rozhodně stojí za to. Opravdu ta stavba je extrémně mohutná v porovnání s předchozími ročníky. My tady v podstatě na našem komentátorském místě jsme vedle obrovské platformy, která tady přemostila vlastně jedno celé patro a na tom se vystavěly ty skoky a dopady. Je to neuvěřitelná věc, která se tady pořadatelům povedla po letech připravit. Rychlý no-hander, 360, triple bar spin, jestli jsem dobře napočítal. Je to tak, opravdu třikrát se tady tomu mladému jezdci povedlo v té celkové rotaci o 360 stupňů tam zatočit těmi řídítky nebo protočit je třikrát za sebou. 18letý Jarno Ahnert sbírá dál body, uvidíme to, na co nakonec dosáhne, na co bude stačit. Za těch 18 let, co se pohybuje na téhle planetě, si stihl ten repertoár triků opravdu Jarno vytříbit. Tady rychlý double bar spin. A co tady ten youngster má připraveno na finálový skok? Dámy a páni, double tail whip. Double tail whip, já myslím, že celkově se tady tomu teenagerovi jeho závodní jízda velmi, velmi povedla. Za první jízdu měl 195 bodů, za druhou 217. Tady asi bychom byli překvapeni, Kubo, kdyby nebyla ta jeho třetí jízda ohodnocena nejvyšším počtem bodů. Tady taková specialitka, rychlý Ken, tak trošku tam sedl na dámu. A to mě baví, ta kreativa, kdy jsou jezdci schopni využít i tady ten miniaturní skok k tomu, aby tam něco zapojili. To samozřejmě nechává ten celkový efekt na porotu, která nakonec ty body uděluje. Já bych dal bod i za to plásnutí s divákem, který si tam vychutnával kafe. Je to tak. Jeden malý. Samozřejmě, když ten jezdec má to celkové charisma, tak vždycky to přidává kompletnímu obrázku o něm. Jarno Ahnert 441 bod nakonec v součtu dvou jeho nejlepších jízd. No a to nestačí na Alexe Alanka, který je celkově tedy o 12 bodů před německým reprezentantem, který za tu svoji třetí jízdu opravdu dostal nejlepší ohodnocení, ale nakonec tedy v tom průběžném pořadí klesá. Alex Alanko, Švéd, se naopak zlepší. No a my už se těšíme na nejlepší trojici v prvních dvou kolech, navíc s dvojnásobným českým zastoupením, ale na Jakuby, Vencla a Hejla si ještě budeme muset počkat, protože teď je na řadě Dorian Macher Rakušan, který tady předvedl zatím nejlépe bodově ohodnocenou jízdu. Teď by k ní rád přidal ještě jednu a zaútočil na celkové vítězství. Světa Medus se právě rozjíždí tato triková mašina. Pojďme se na to podívat. Rychlý barspin. Barspin zpátky, takže řídítka jsou zpátky na pozici. Ještě rychlejší tire grab. A už jdeme na ty větší překážky. 360 s X-upem z dropu. A tady... To je to, co už jsme tady, Filipe, říkali, pokud se nepovede vlastně přistát ten první drop, který není ničím jako speciální, naopak bych řekl, že je poměrně malý na to, aby se tam nějaké ty větší triky vešly, tak už se jezdcům špatně nebo velmi zle navazuje na ten další skok. Musí korigovat rychlost, už na ten další skok prostě nenajedou dostatečně rychle, nevyskočí potřebně vysoko a pak to holt nejsou takové body. Condor Air kolem stánku s občerstvením. Tady ještě můžeme nějaký ten bodík nahnát. Rychlý páro, neboli barspin. Poklepání na přilbu. Signature věc, kterou už jsme tady pro štěstí v podání tohohle jezdce viděli i v těch prvních dvou rozjížďkách. A backflip tail whip, doslova ukázkový. Povedlo se přilepit
boty zpět na pedály a opravdu to salto vzad s protočením rámu dopadlo jak mělo, takže škoda toho zaváhání. Škoda, že nedokázal tady využít ještě ten první větší skok. Dorian Macher je rozhodně machr, o tom žádná, ale jestli to bude dnes stačit na vítězství, troufám si tvrdit, že ne. Protože on asi za to, co předvedl, teď nedostane těch 259 bodů, které získal za svoji druhou jízdu. Teď je otázkou, jestli dostane více než 209 bodů, což bylo ohodnocení jeho prvního představení. Takže budeme zvědaví na součet. Krásné provedení triků, nebo kombinace triků, backflip a tailwhip. Ale viděli jsme, že tady Dorian ví, že měl navíc. 468 bodů. Ví to moc dobře. Takže za tuhle třetí jízdu, jestli dobře počítám, dostal méně než za tu první. A tím pádem je jasné, že na vítězství už mu to stačit nebude. Skončí třetí a o triumf si to rozdají dva Jakubové, Hale a Wenzl. Tu penzum bodů, které kluci dokázali nazbírat v těch prvních dvou rozdížkách, je opravdu podstatné. A pokud se jednomu jak druhému povede zopakovat ty jejich předchozí jízdy, tak nechtěl bych dnes být v porotě, protože rozdávat ty body těmhle dvou matadorům českého freestylu bude velmi náročná věc. Tohle už je Jakub Wenzl, člověk, který doslova na jakékoliv kolo sedne, tak si ho podrobí a povodí. Je to neskutečný talent, který začal svoji bajkovou kariéru už v 6 letech na trialovém kole a později se dostal do toho sportu slopestylu. Jakub Wenzl, totální soustředěnost, vidíte, že ten jeho pohled. Jakuba bych nechtěl s tímhle pohledem potkat v noci na ulici. Ano, říká se, že tyhle disciplíny jsou pro radost, že je to zábava, ale ono je k tomu potřeba maximální soustředění a někdo holt to dává najevo také tímhle způsobem. Je to tak, Kuba je milovník metalu a všeho ostřejšího. Backflip Condor Air, přátelé, na prvním větším skoku navazuje rychlým tabletopem. A jak mi prozradil vlastně před těmi dnešními finálovými jízdami, jemu se tady v tréninku povedlo píchnout, což je v obchodním domě neuvěřitelná věc, ale díky tomu bohužel neměl tolik prostoru pro ten trénink na té místní trati. Ale evidentně mu to nijak nevadí. Miniflip, krásná práce Jakuba Wenzla. A parádní povzbuzení do té závěrečné fáze. Seat grab. Plácačka s fanouškama. Jakub tady měl obrovskou podpisovou session, v podstatě se nemohl ani dostat zpátky do backstage, kde mají jezdci zázemí. Je vidět, že ta síla sociálních médií, jako je Instagram a YouTube, v podání Kuby opravdu funguje naprosto skvěle. A jdeme na ten finálový skok. Jakub Wenzl, 720 do čistá, dámy a páni. Po druhé, čistě odjetá, protože on to samé předvedl také v tom druhém kole. Teď to zvládlo znovu, klobouk dolů před tím, co předvedl Jakub Wenzl. Uvidíme, kolik dostane bodů, jestli to bude stačit na průběžné vedení, anebo jestli Jakub Hale třeba tu poslední jízdu už pojede s vědomím, že je šampion. Ale já si troufnu tvrdit, že za tuhle jízdu Jakub Wenzl dostane tolik bodů, že Jakub Hale bude pod tlakem a bude muset předvést také parádní představení. 100%. Tady aktuálně vidíme nekonečný manuál zakončený bar spinem. Trošku tam sklouzla ruka, Condor Air z dropu a super práce, backflip Condor Air a miniflip na tom miniaturním odrazu. Super práce, no a 720 na závěr. To je chuťovka v podání Kuby Wenzla.
No a my v tuhle chvíli míříme právě za Jakubem Venclem. Jakube, jak hodnotíš svoji finálovou jízdu? Super, užil jsem si to, flipnul jsem ten malej skok, což bylo docela nepříjemný. Přiznám se, že jsem měl tady ještě připraveno něco víc, chtěl jsem dělat 7-2 no-hand, ale i tak, jako mám rád, dal jsem superovou 7-2. Já jsem loni v podstatě skoro celý rok nejezdil, měl jsem úplně rozmašírovaný zápěstí, takže super, pecka. Skvělý, moc děkujeme a předávám slovo do komentátorského stanoviště. Kuba tady přikyvoval, vystihnul to Jakub Vencl skvěle, no. Řekl to krásně, řekl to svým metalovým stylem. A podívejte 500 bodů, dámy a pánové. 250 bodů za tu poslední jízdu. Není to sice nejlépe hodnocená jízda dne, tu stále drží Dorian Macher a už ho může překonat jenom Jakub Hejl, ale tedy Jakub Vencl v tuhle chvíli 500 bodů v součtu dvou nejlepších jízd, Jakub Hejl 499. No, to je finále, Kubo, jako hrom. Jako blázen a Kuba zmínil, že do té 720 chtěl ještě pustit ruce, tak pro Kubu Hejla dobře, že se tak nestalo, protože by opravdu musel atakovat ještě to bodové hodnocení daleko vyšší. Musel by atakovat dokonalost. Je to tak. Kuba Hejl jde na věc. Tak, rychlý jibbing, pojďme, bar spin, krásná práce. Navazujeme manuálkem. Jak se říká žargonem bajkovým, tenhle jezdec má na litry toho stylu, na litry. 360 z dropu, krásně navazuje, 360 telvip do bar spinu. Wow! Kuba Hejl se, Filipe, podle mě trošku zbláznil. A my jsme jenom rádi. Je to tak, je Vyšlo to super podívaná. Ale ještě není konec, ještě samozřejmě, no já to nebudu říkat. Přesně tak, my tady držíme palce. Já jsem doslova orosenej. Mini flip, krásně odjetej, super. Tak, já myslím, že Kuba Vencl aktuálně sleduje tu jízdu s minimálně stejně tak velkým napětím, jako my tady na komentátorských židlích. Vešel se tam rychlý bar spin. A co teď? Kuba Hejl to drtí neuvěřitelným stylem. 1, 2! Slítly nohy. Double backflip se nepovedl. Ve druhém kole tady předvedl čistý double backflip. Škoda, že to teď nevyšlo. Obrovská škoda. V podstatě v tuhle chvíli si trochu říct, že máme o vítězi rozhodnuto, ale tenhle crash nebyl rozhodně příjemný. Tak snad je jenom naštvaný a není tam nic dalšího. Z toho zdravotního hlediska samozřejmě především. Vypadá to dobře, Jakub Hejl děkuje fanouškům. My děkujeme jemu za skvělý zážitek, který bohužel tedy neměl tu dobrou tečku, kterou bychom chtěli vidět. Tedy, aby to bylo čistě odjeté, byla by to skvělá, opravdu tečka. Tady tohle byla neuvěřitelná kombinace obrovských triků, pojďme se na ní podívat znovu. 360, a ještě se vešlo protočení řídítek na poslední chvíli. Super mini flip, ty bláho. No a tady ten se nepovedlo udržet ten kontakt těch nohou s těmi pedály. Ono to vypadalo, jako kdyby do první rotace chtěl přidat trik, kterému se říká Superman, ale to by byla vlastně úplná bláznivina. O to se asi pokusit nechtěl. Nicméně... Snad bude tedy hlavně Kuba Hejl v pořádku, vypadá to, že ano. Kubo, díky, tohle bylo 100% nasazení. Že to nevyšlo, to se nic nedá dělat. Jak se říká, je to kulaté. Občas se to povede, většinou se to tedy povede, tentokrát ne a Jakub Hejl tedy zůstává na 499 bodech a je druhý celkově tedy v tom exibičním slopestylu v rámci Downmallu 2025 v obchodním centru Arkády v Praze a šampionem je Jakub Vencl, ale podívejte se, nejtěsnějším možným rozdílem ten starší poráží mladšího. Na třetím místě Dorian Macher z Rakouska. No a my můžeme v tuhle chvíli ještě jednou za Petrou Mácovou, která snad dostane k mikrofonu, tedy opravdu Jakuba Hejla, který si to tam se svými parťáky teď všechno vysvětluje. Tak chce to od Petry také trochu ostré, Luciano. Byla pro tebe tahle drať náročná?
byla hodně technická a byl boj s rychlostí, ale nakonec to docela šlo, škoda ty poslední jízdy, pecká akce, doufám, že to bude příští rok znova. Určitě bude. A kde nastala podle tebe chyba? Já jsem hodně šlapal na ten skok a na odraze mě sklouzla přední noha a já jsem letěl bez nohy, takže tam nastala chyba. Moc děkuju. Ale hlavně, že to tedy dobře dopadlo, trochu odředniny na čele, ale to se brzy zahojí, než se ožení, bude to v pořádku. Jakub Bubauvín tady na Downmallu 2025. Kubo, skvělá akce. Filip Šedivý, Filipe Bylomický, děkuju ti a já doufám, že se naplní to, co tady Petra říkala a že za rok se tady opravdu vidíme. Děkujeme za pozornost, doufáme, že jste si to užili, přejeme hezký zbytek soboty. Hezký den.
nás všechny zajímá. Představujeme ještě jednou Jiří Hruša, Tomáš Hajček, Jiří Show, která nám tady vyplnila parádním nejranem na tu dobu a připravili na vylepšení výsledky. No, takže od sebe vycházeli jsme připraveni na vylepšování nejlepších kvalitů dnešního dne. Tak to jsme slyšel. Tak ještě jednou, slyšíme na svědčí výsledky! Naši paní si to není zaslouží. Ovací připrašování chvíli. Koupíš se, že dva? Jo, takhle. První nebude krvě vyhlašovat, tak bude slopestyle. A začneme od 6. místa. Na dálku Arkády 2025 závěr slopestyle na 6. místě se umístil polský rider David Šegaj. Je to dobrý, není to hrozný, ale není to i dobrý, protože sice se objevují dva kluci, ale náš Dorian Bacha tady zatím není. Takže já bych poprosil organizační crew, jestli byste někde viděli naše ridery, tak je zkuste pozvat sem. Super, a tady to bylo Jaro. David, 6th place, congratulations brother. Big respect. Jaro, tohle. Takže máme tady máme Davida Šegaj na 6. místě, Jaro Anem na congratulations. Potřebujeme Alexe Alanda a Doriana Machera. A jestli tady nejsou, tak se posunout k tomu hlavnímu ženu. Druhý místo. Dámy a pánové, druhý místo, stříbrnou placku. Doufám, že mě uslyší. Si dneska vybojoval, vydřel do krve, do potu a doufám, že i do spokojenosti nikdo jiný než Kuba Hale. Neuvěřitelný souboj. Ačkoliv spadl. Neuvěřitelný souboj s Kubou Venclem v tom absolutně grandiozním finále Trakuj seš borec. Takže stříbrná placka o jeden bod. Jeden jediný bod rozhodl.
To nevadí, na ty pády už jsme dneska zvyklí, v pohodě. Ale Kubu už dneska nic nevede z míry. Už se mu zasmál. A stoupá si na svoji stříbrnou pozici. Libore, už je tady. Dorian, please, brother. I think you're in the third place, so enjoy. Ještě než se pustíme vítězí, tak ještě je potles pro Doriana Machra, který to má pozice. Tak, milí, pojďme si, jak už všichni dobře víme, představit toho dnes nejlepšího ze všech jezdců. Neuvěřitelných 500 bodů a nekompromisní jízda. Jakub Vencel! Největší kádr dnešního dne, který to tam ubojoval a předvedl díky svému výkonu jednu z největších shows, co jsem v životě viděl. A výborně, máme tady ztraceného syna Alexeje Langa. Dámy a pánové, první místo získává peněžní odměnu 35 000, kterou bude předávat paní z marketingu z obchodního centra Arkády. Výborně, takže pane Vencel, kešovka na ruku. A podíl 1,001% obchodáků nebo tohohle celého polochu, tak bude předávat pan jednatel společnosti Triga. Dá se říct o Kubovi Venclovi, že je majitel Arkád Pankrác. To si zaslouží potlesk. Dámy a pánové, Jakub Vencel vítězí! Dneska si to tady doslova přivlastnil. A hlavně trofej od Vojty Kluhaře, otce praotce téhleté akce. Cena Pozdnežina. Velký potlesk. Obrovský potlesk. Slopestars. Rekapitulace. David Čikaj, Jaro Janer, Alex Alanko, Dorian Macher, Jakub Hejl a Jakub Vencel. To je naše top 6 dnešního dne. Mega, tohle jsou neskutečné okamžiky. A další kus historie je zapsán zlatým písmem. Takže děkujeme našim frajerům a našim superstars. A my se tady teďka posuneme k race kategorii. Jdeme na závod, na vyhlášení závodu. Samozřejmě vy už víte, jak to dopadne, ale ne celkově, protože to držíme v ruce my. Takže zase 6 míst, je to tak? Je to tak. Výborně. Začneš, mám začít, dávám tu, předávám tu žervu. Pošli to ke mně, draku. Takže přátelé, jako je to tvý. Haha, já mám takovou radost, že jsem získal 6. místo. Protože 6. flag na race závodě na Downmolu 2025 v Arkádách v Praze získává Michal Prokop! Který zadiktoval neskutečný kartáč a získává krásný 6. místo v mega nadupané konkurenci. Obrovská radost pro tohoto srdcaře a dříče. Michal Prokop, dámy a pánové. Voucher za 5 000 korun. Arkády Pankrác. Pokračujeme 5. na 5. místě se umístil další český rider a tím je Jakub Pilička!
neztratili jedinýho jezdce z našeho pódia. Takže pokračujeme dál, přátelé. 4. místo, bramborovou placku, ale i když je bramborová, myslím, že bude dělat velkou radost, získává legenda a oblíbenec všech, Kuba Zíha! Pokračujeme bronzovou medailí. A jak už jsme dnes zmiňovali, je to jezdec, který šlape jako švýcarské hodinky. A pro 3. místo si přichází Noel Niederberger. Tohle je krásná práce přímo ze Švýcarska. A my se jdeme pustit na stříbrnou placku, to znamená, jsme jen malý kousek před absolutním topem dnešního dne. Stříbrné místo a krásnou vzpomínku na dnešní legendární akci si domů odváží legenda Johannes Fischbach alias Fishy! Takže tenhle ten nezlomnej matador všech možných akcí, opět ověnčený vzácným kolem. Fishy, 2. místo, gratulace! Dámy a pánové, dostáváme se do naprostého finále a pojďme si ukázat legendu na tomto trhu, legendu dnešní tratě. A my všichni dobře víme, kdo to je. Tak to pojďme všichni říct společně. 1. místo se odnáší Tomáš Slabý! Klasicky v totálně nervydrásajícím stylu, kdy se s Fishem mydlili pod hranicí 50 sekund. Sláva samozřejmě musel srazit ten čas dolů a vítězí! Dámy a pánové, 1. a 2. místo dělala necelá půl sekunda. Ale Tomáš ukázal, že je doma. A máme tady zase přidávku prize money od paní z marketingu z obchodního centra Arkády 35 000 a k tomu nám pan jednatel z společnosti Trigea předává 1000% podílu na tomto baráku. Tak to je ústý! Tomáši, ty jsi se tady přihlásil! A samozřejmě pohár od Vojty Pluhaře zakladatelé tohoto cirkusu Huberto. Dámy a pánové, ještě jeden model pro naše závodníky! Tohle je úžasný chvíli.